Pojď, Foxy. Monty, vstávej. To je souboj titánů. Fox a Monty. Ale... Souboj titánů. Pěknou sadu si dávají kluci. Jen tak dále, kluci, do toho. Co říká na to kameraman? No, už je oddychat. No, čuchajte se, tak, pusinku. Lízat. No. No, pusinky, no. To už nemůžeme ani. Do čumáčku. Pozor. Stačí, ne? Už je udýchaný. Že se chci pohladit. Prší. Pojď, Monty. Monty, je.